Na cestě do Krkonoš jsme viděli vozy s přívěsem už mnohokrát, jenže to bylo vždycky jen v létě. Svazarmovský karavan klub chce ukázat, že naše obytné přívěsy slouží dobře i v zimě. Na setkání v Peci pod Sněžkou předvedli nové protektory a nové řetězy, které jsme dosud jen vyváželi. Testoval se nový teplovzdušný ventilátor a jiná zařízení. Byla to vlastně první pozvánka na mezinárodní veletrh cestovního ruchu, jehož vyvrcholení bude letos v Bratislavě.